if I don't listen to you. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. And then I cut myself off from the rest of the room. I know that I can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I can feel all of the turbulence and that's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. And society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in. We got some work, man. No. Takže je to řadný motor a tím pádem jsem to motor další. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. Find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist. For me like this. So you can go big, the bad or the good. Got a glass half wish. I know it's easier to hide it just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the rain inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Wynn. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts play with. I miss the old you. We die with a purpose. All the energy around me, feel nervous. Takže tak tady začíná akceláďo, co? Jedeme. Kriste! Ježiši majere. To je péče, hoši, to je péče, co? To než to vomé, bych tady mohl něco vykopat. No moc to nejde. Nechám toho. Dobrý, máme to, stupenky. Liv to lítá, hoši. No, stromy zas, no, Láďa je. Ježiš, tady je lidstvo, Láďa, to mi řekl. Dobrý den, zdovolení. Kam to tady píchni? Tady je místo. Tak vítejte, hoši. Čau, Láďo, no je, dič. Už nás mají. Parádička. No. To teda. Abych ten údaj, který jsem před chvilinkou řekl, nějak trochu uvedl do souvislosti, tak si představte, že vaše tělo najednou váží 7x tolik, vaše ruka je 7x těžší a při tom všem, tak jak se navíc ta hmotnost mění, tak vaše pohyby musí být maximálně přesné a nesmí jedno změna těch. Thank you.
vyrajeme je zase pohromadě a vystoupení mají a jeho pocit samozřejmě skupina představená, aby mohli který z jejich předchůdců, kteří už sám. Takže za chvilku se nám celá skupina tady objeví. Programu na asiatické pouti. No a berte vystoupení jako pozdrav od pana prezidenta, který nám letos poprvé dal záštitu. Rád se přijde podívat třeba na příští ročník. Takže my si velice vážíme toho, že nám prezident České republiky a společně s ministrní obrany a hejtmanem Pardubického kraje a primátorem města Pardubic dal záštitu, jakožto důvěru konání této akce. Takže dobrý den, zdravím diváky a příznivce letectví. Já víceméně jen řeknu pár detailů v této aktivitě pro provádění lety. Vlastně tento stroj akrobatický byl politický úkolem, protože předchozí kanceláře jako v 50 si při akrobaci do vzduchu lámal, takže bylo rozhodnuto postavit nejbezpečnější skladový směr akrobatický stroj na světě a v roce. Existují větší nějakým místním bohatým člověkem, který má tu se bude střílet ještě.
Dej, to, tak to já nemám slovo normálně. Tak to je kára. Je, dobrý den. Tady je. A shledanou. Krásný den. Nasle, mějte se. Nashledanou. Děkuji za účast. Jdem se podívat na druhou stranu ještě tedy. Kriste! Připadej. Ježíš, já či jdem pryč, nebude se jim otát. Zadržené pachatelé, někteří sledují perimetr a někteří budou provádět kontroly osob. Zároveň policisté vypustili červené výmovnice, kterým dávají signál eskortujícímu vozidlo, které se dostaví na město a převeme. Během samotného záchranu byly použity nejen zásahové výbušniky. V České republice, ale ne na zahraničních misích, takže opravdu jejich služba je velice náročná. No a Michal, byste si... Teď nám vzletlo další letadlo, takže teď už to je zase tvoje. Tak teď nás totiž čeká celý blok vystoupení, které budou patřické vystoupení. K tomu tady teď ještě vzlétly C-11 a L-39C Albatros. No a já tady... Využili jsme přítomnosti Martina Šonky u nás v Oldikrutu. Takže akrobacie pro tento dolez byš takovej jenom prvek na rychlost, tak ztráta výšky. Hladší chceme, ne moc příjemný pro ty červené. Ztráta, až budou lítat letadla. Přitom většinou lítá prakticky do očí. Na to bych uletil, co dělá hluk. Všimněte si, že i při takhle malé výšce ta pilotáž je hezká, plynulá, čistá. Když nebude, tak vyhrací letectvo L410 pro dopravní a vrtulníkové letectvo potom mají taky stejně výkony, takže to pro ně vůbec není obtížné, protože dvojici. Vítají na podobných rychlostech, které je práci na činnosti. Ten místečku ti řeknu. No a ještě k tomu adrenalinu, no, když jsme na se dostali s Albatrosy do Ameriky a budeme předvádět v podstatě přípravu letu, siluetu letounu a samozřejmě ten zvuk tý hvězdice, to je nenahraditelný. Motor má výkon, jak už jsem řekl, asi 700 koní v ideálním stavu, takže když budeme počítat, že asi má 600, tak nestačí k úplnému nastoupání do původní výšky. Není to žádný pitemník. Je to letoun určen pro základní výcvik. Takže pro hlouka, který se teprve učí. Vzduch to má brutální, že? No. Takže je to jednořadý motor a tím pádem ten výkon tomu odpovídá. Takže občas si chodil zaprášit na pole se čmelákem. Z toho vychází i díky tomu, že to je historické letadlo, tak v podstatě každý let je zkušební. Takže tomu předchází poměrně velká práce na zemi. Na jednu hodinu je to opravdu takový ten ruský styl letadel, jako je Lavočkin. Oni používali pro dosažení vyšších rychlostí. Thank you.
Gripenů vlétl v prosinci roku 1988 a v roce 1993 byl zařazen do výzbroje švédského letectva. Zlétl v roce 1900. No, je trošku, jo, no, jako. A námořní pěchotu, ale dostali se i do výzbroje výcvikových jednotek dalších spojeneckých letectev, například britského královského letectva. No a z barvindové války máme tady pozemní jednotku Rakouska-Uherska, pokud se nemýlím, která se dostala pod útok historických letounů francouzské konstrukce. Prolétá nám tady ultralehká replika letounu Moran Sanier a Rakušané se pochopitelně brání zdroje německého letectva. Tady je ten další spojenecký kousek, replika letounu Newport 12. Jednalo se o letoun, který v první polovině jedněme, kterou teď pronásleduje jednoplošná stíhačka Falk E1. Tvoří dvouplošný Newport 12 a hornoplošná stíhačka z konce první světové války Fokker D8. Polovali během španělské občanské války. Vyzalo se hornoplošinky D8, D381 a 382 jednotku, zatím odolávají útokům německých stíhačů stroje a k jejímu pohonu slouží upravený automobilový motor Subaru EA81 o výkonu 80 koní až motory. Zpětšného kraje a součástí toho dětského parku. Tak a už tady máme v průletu francouzský letoun, nám přivádí francouzský pilot. Je to dopravní pilot. Zdravím, co to máte? Tak to si dáme. Počkej, tady to lítá, Láďo. Kde je? Tak jo. Izraela, Německa a Finska. No, kromě jiného. A ve všech těchto třech zemích to znamená. Hello.
dopadne. Je čas jet. Vidíš, jo? No? A začalo chce pršet. Lajem před někoho. To je lidstvo, pozor, pozor. Zdravím.